Marie Fasolová ze souboru Fór Hustopeče měla asi podobné přání. No ona ho vlastně ještě pořád má. A za chvíli vám stvární text Vendulky Voruchové, který se jmenuje Modelka XXL. Uvidíme ji v postavě modelky. Finalistky má zaujmout porotu Miss XXL i diváky volící Miss XXL sympatie. Osobnější ladění vítám. Osobnější ladění. Jo, takhle. Osobnější ladění. No jasně. Tím asi myslí nějaký to intimní povídáníčko. Jo, tak to jo. Tak to bych si mohla nacvičit nějakou volnou disciplínu, jo. Zatancuju břišák, ukážu faldíky, mrsknu zadkem. Konec konců, když se to sestříhá, nemusí to vypadat vůbec špatně. Hodila by se pod to nějaká hudební atmosférka. Jo, jo. Atmosférka, aby nebylo slyšet, jak funím. Není to spravedlivý. Každý den pojmu maximálně 800 kilojoulů. Jasně, dobře. V noci někdy zřeším. Ale přes den se striktně hlídám. To je jenom ajda mrýže mrkev, zelený čaj na odbourávání tuku, kafe na metabolismus a nejmí 3 litry nepehlivé vody denně proti celulitidě! Jo. Ve dvanácti to jsem měla šanci. Ve dvanácti jsem vážila 35 kilo a měřila 154 cm. Ve dvanácti jsem chodila na kurzy pro modelky a málem se dostala do finále Miss Mlíko. Teď, když hledám na internetu nějaký agentury, které se zabývají modelkama XXL, vybíhají jen 13-letý a 14-letý vykrkliny, kteří mají údajně dobrý spalování tuku a nejsou ani anorektičky a ani bulimičky. Však já taky nejsem anorektička. A skoro ne ani bulimička. Jo. Já vám to teda řeknu. Po týdnech depresí a bezúzdných žranic jsem propadla bulimii. Pamatuju si přesně na ten den, kdy jsem zvracela poprvé.
najednou bylo těch pár gramů z těch desítek kilogramů pryč. Najednou jsem se cítila hubená, krásná, štíhlejší. Jenomže to byl jen začarovaný kruh. Už nikdy jsem se nedostala na svoji vysněnou velikost 34. Už nikdy jsem nebyla štíhlá. Už nikdy jsem se nestala modelkou. Tak popravdě, zvracela jsem jenom dvakrát. Tak už to bylo jenom z chlastu. No co? Já už jsem prostě tak vychovaná. Neumím mrhat potravinama. Ježiši Kriste. To je trapný. To je absolutně trapný. Tohle nikdy nenatočím. Ježiši, kdybych se aspoň mohla ožrat. Jenomže každý panák tady dej mi 300 kilo tělu. 30 minut po svých úze je to pivo. To si samozřejmě jako budoucí laureátka mis nemůžu dovolit. I když... bílé víno spaluje tuky! Jsem nikdy četla. Když tě nikdo nevidí, jak žereš, tak je to jako mis nežral! Jsem někdo slyšela. A když nežereš za úplňku, tak hned máš 4 kila dolo! To jsem taky někdo četla. Ježiši Kriste! To je věčný balancování nad propastí, tyhle ty stravovací návyky. Jenomže já, vážení, já piluji sebeovládání. Docela mi to jde. To už se mi nestalo, abych sebe sama zklamala. Jako jasně, já to chápu. Nejlepší je žrát ten vlašák před obchodňákem pěkně z papíru. Majorku si nabírat rohlíčkem, kapuldu na koži. Však je to pravá lička, ať se taky holka nažere. A pak doma vybírat drobky z podprsenky. Fuj. To jsou celá já. Hradiště, anebo najdete si svůj styl na městském
řekne se zastupitelstva Kyjov. Tak, tak jsme měli. No, to bysme měli. Ježiši Krista, co si vezmu na sebe? To si budu muset něco koupit. Jasný, no. Nějaký topík. A kozaj běž postavu. Základní modelkovský stejnokroj. Ukázat zadek a dlouhý nohy. Nakupovat jsem byla o víkendu. Prošla jsem všechny shoppingy ve městě. 20 hodin čistého času. 4x CA, 5x HM, 6x Max Spencer, výsledek. Dvoje ostový čipsy. Čtvery stahovací kalhotky. Super barení karnitinu a nějaký super urychlovače spalovače tuku. Džíny, který jsem oblíkla, že já samozřejmě podotýkám v druhořadým butiku. Tyhle džíny, který se mě nezasekly s rozkrokem uprostřed stehen. Tyhle džíny, co měly na prdeli vyšívání jako nějakou štětku. Tyhle džíny byly čertenský. Já už se chci jednou konečně pěkně oblíct. Říkám vám, ve značkovým, vysolím za to i 6 litrů. Jenomže tam to končí M-kem. Když už jako nějaký kalhoty obleču, jo, tak se mi pozor, prošoupou, pozor, do půli roku, pozor, na vnitřní straně stehen. Ježišmarja, kdy já měla naposled mezi nohama trouhelníček. Kozajdy. Standardně nepřelníku přes lítko. Boty na podpatku. Zkuste si koncentrovat 120 kg živé váhy. Na čtvereček o rozměrech 4x4 cm. A to se pak jako dozvíte, že Christian Buti říká, že má barvy pro jeho boty příliš tlusté kotníky. To je hnus. Tohle to skončí. Takže rekapitulace. Tlustá, hnusná, pro všechny absolutně nepřitažlivá. Každý z nás má nějaký sen. Někdo chce být doktorem, někdo pilotem, někdo vojákem, někdo chemikem. Já jsem měla své sny. Byla jsem klasická jedničkářka, co je ze základky na gimplu a z gimplu na vysokou. Takže já. Já taky četla Mravíčko. A tam byli Naomi Campbell, Claudia Schiffer, Cindy Crawford. Tyhle ty ženy jenom pohozovaly. Byly to totiž univerzální ženy. Byly to ženy bojně. Ha. A pak, tak jsem to celé pochopila. Žádnej z mých spolužáků si nad postel nevyvěsí ani chemičku. Ani doktorku. Ale jako, co je na tom chtít, aby mě lidi měli rádi?
Co je na tom chtít být oblíbená? Je to hřích chtít být od lidí oblíbená? Já prostě chci, aby mě lidi milovali.